já mám prodloužení. Ale vy furt nahráváte a stejně tam. Jo, my tam něco dáme, ale uvidíme. Natáčíte snad 30. zápas. Natáčíš už. Máš snad 5. přesilovku. To kolik už máš natočených zápasů? Já? No, aspoň 10, ne? Nemám. Když říkám, že jsme to rozdali minulý týden, jsem to nahrával ani a testujeme to. To já vím, když jsem tady v pondělí a začali jste nahrávat. Furt žádný tam není. Rokem, ne? Ty vole, za co jdu do prdele ven? Ty hovado rozhodčí. Halus! Mezi nohama mu to prošlo, úplně totální haluze. Tak do rána budu. Tak nájezdy, kluci. Do prázdní to nedá, vole, a... Franěk zabránil gólu. Naši pozornost si zaslouží Martin Ručinský, který stále čeká na svou první. No, slabý. Ty vole! Půjde sednout za podražení. A to nedal. Hazování vyhrává Litvíno. Cílí, Růžička, Pytláku holí. Litvíno se zmocnil útoku. Skvělý zápas. Dává, ty jo. No, je to možný? 1-1. Nájezdy. Pardubický tým si bere kotou. Puk přebírá soupeř. A dost. Ty Já to král, posral. ještě tohle kdyby padlo. Tak. Zabránil skvělý A to Komu to posral, chví- prohrávám. Litvíno získává puk. 6-5 v nájezdech. Tomika. Komu to vede? No. Vede na sérii, jakoby. Jo. Ej, vole. Litvíno se zmocnil puku. Přenechal puk soupeři. Pálí. Kýbla sbírá kotou. Sikora se vrací z trestné lavice, takže jeho tým už není v oslabení. Vaj Peterek. Neprošlo to, zblokoval. Tak jdeme další, jo? Růžička předvádí krásný zákrok lapačkou. Tak co? A jdeme další, no. Na bránu. Jo. Že se Tým kolikátá. Franka předvádí krásný zákrok. Tak jdem. Miroš má puk. Já vím. Ještě to schyt. Na puk se vrhá. Dejte druhého, Zahrát, v ne? zápasu Nebo aspoň může- zabrusli to. já to nebudu nahrávat tentokrát. Růžička krásně vykryl střelu. 1-1. To proteču, ty jo. To byl tam ten zápas, my se to ne... Gólo zabránil skvělý 2-1, ne? Růžičky. Málně. Silný puk na bránu. To znojmo, to je pochcený. Přihrávka zachycená. Silný puk z bodu pro vhazování. To je podplatilujíč. Vystihl přihrávku. Pardubický tým má kotouč. Celý puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Pardubický tým se dostal k puku. Dostávají se do postavení mimo hru. Připraveni na vhazování. Koncervát, ne? Já taky ne. Každopádně zajímavý růster. Si zaslouží Martin Ručinský, který se dnes stále nedostal. Já jsem si zkoušel to a jo, mám tam dobrý, myslím si, že když si ty pohraju a potom to bylo online, tak si s tím pěkně zahraju. Následuje přestávka. Vhazování vyhrává Pardubice. Znojmo 2-5. Prosíků se boj, vole. Bude rozehrávat. Se střed. Chce to zpětá. O 2-5 už. 2-1.
Zapomeň, že ti dokážu obrat u vody, kámo. Do prdele, do píči skurvený. A je to. Jenom rozsíp. Franěk nepustil gól. Jeden. Jednoho. Zdařilo se vyšťoukat. Furch. Pardubický tým má puk pod kontrolou. Jeden To na mám. jednoho. Spaj, Třinec. Potouč se vrhá. Točí. 2 na 1. Výborný obranný zákrok. Střelil puk. A naštěstí se to brankáři podařilo. Jinak by prohrávali na začátku druhé třetiny už od... Je to 1-0 Pavel Kovařík. Do A teď jsem prdele. koukal na zprávy, na sportovní, a tam v nějaký lize mě týpek, vole, zbrousil ze zadu, normálně mu trčal holení kořen, vole. Nejdřív mu dal žlutou a pak když viděl tu nohu úplně venku, tak mu dal červenou ve teprve. Hručinský. Půjde na A je to 2-0 Vladimír Růžička. Pardubický tým má před sebou další přesilovku. Tu první. A Rosík si myslí, že Jestli to teď dopadne lépe. on vlastně je prostě. Já mám 3 body za 2 góly jenom. Počkej, já to mám podívat. Cílí puk na bránu. A puk v rukavici. Franěk znovu zásah. Růžička vyjel proti puku a bude hrát. Jo, vím kdy. 2 na 1. A já vím. Jeden na 1. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Sudí dává signál pro vazování. Za brankou. No. To bejvávalo. Dával dobře. Pardubický tým má teď za sebou 2 neúspěšné přesilovky. Střílí! Franka vyrazil betonem. Už si bere. Znojmo Dorbirn 2-6. 1 na 1. Byl složen v zemi. Ještě kdyby dali 2 góly, ty vole, Znojmo, tak mi to stačí, ty vole. A jede z To vím, to znám. Václav. Jeden na 1. Rychlá střela na bránu. Franěk chytil Kotouč. Jo, Bude za chvíli By si měl dát jako první. A je to 2-2, čas 18:23. cílí puk na bránu. Dává Jo, František Lukáš. Litvíno po tomto gólu před koncem druhé třetiny prohrává už jenom o 1 branku. A uvidíme, jestli se jim podaří ještě před přestávkou vyrovnat. Rychle střílí. Obrana blokuje. jediná chyba tam bude, když nedají ještě 2 góly Znojmo. By mohli dát Znojmaři ještě 2 góly. Těžká střela. A 2 góly, já mám 241 gólů. Kdyby se mu to nepovedlo, byli by teď pozadu o 2 branky. A tam je Franěk, ne Francouz. Ty vole. Jo, vlastně. Střelil puk. Franěk zastavil puk nohou. Nedokázal přihrát spoluhráči. Rozhodčí bude vylučovat. Ale Rosíku, a jsem zvědavý, jak mi zachytá pan H. Trest za hru vysokou holí. Se opět začíná. Čím chceš, už jsem jenom 10 bodů za tvým, za top 5. Rostislav Martin sadil svižnou ránu.
To je který, to je ten Kanzem, nebo jak se jmenuje? To hodně, teď ten má přes 100 bodů přece, já mám nějakých 60. User No, já joined mám your nějakých channel. Ještě s 60. nima nikdy neprohrál, znojmo, to Já nechápu. si do top 5 aspoň, víš? A rušit ti tam, no jednoho jsme ti už odsunuli s někým. Je to 3-2. To. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. No, jsme ti narušili top 10, viď? Další pokus. Zblokovaná. Prosím tě. Čím? Jo, takhle. Rozhodčí ponechává výhodu. Hlučenský nahodil puk do pásma. Sikora jde na trestnou lavici. Rosiku, víš, co říkal Crosby? Že prej to, že si zapisuješ výsledky. Teď psal a proto chceš. Hej, proč ho nechcete vyhodit toho Davida? Ty vyhozený dávno. A to nejde tady tipnout na tý. Ale jako, myslíš, že to myslíš Davida 9, no nevím. Střílí puk na bránu. Franka chytá puk do Ne, já nepeču s Crosbym. Ale proč ho netipnete tady, když ty zachytil puk. na 2 minuty, ne? A za co? Tak to je úplně govnu, no. Litvínov se zmocnil puku. Protože on někam přišel a říkal, že bude aktivní a přitom aktivní nikdy nebyl. No tady na Eurolize a on řekl, že Euroligu nehraje, že Rosik je podvodník. Sikora se vrací Ten je největší. Ten je, Jo no, Pařmen. Ten největší No tam ty vole, to snad máš nebo nějaký, já nevím, update navíc, hajzle. Litvínov se zmocňuje kotouče. Jak tam držíš líp tu stopu, no, co jsem koukal, no. Litvínov se Je to tam, víš co, já tam párkrát vyjedu tohle a ty tam prostě, jak to držíš dobře a jedeš dobře, tak tam naženeš ty vteřiny, no. přidrží puk. pánové, je to 3-4 pro Slávy. Jo. Já nic nemám. Já jsem s ním prohrál, i když se to lagovalo, nevypnul jsem mu to, nic se nedržkoval a on na mě stejně držkoval zmrt. Zmařil pokus o gól. Obral soupeře o puk. Rosiku, dej to napravdu. Roma Borovica, pony, materia. Hraněk má puk v rukavici. Jeden na jednoho. Zatím je náš stav v Slavě konto 4-3. Sebevědomí. Teď před koncem poslední třetiny jim nedá. Jaká Slávě, teď Slávě hraje se mnou. Hrám playoff ještě, já mám svátky. To jo. Je vyloučen za crosscheck. Já už to NHL hrát Hej, nebudu, já Dej to na těším prodloužení. být playoff s tím Vitem. Já playoff s Ty Vitem. krávo, si děláš... S Vitem. To? To se mnou. Jo, já jsem teď 6. nebo 7. Já musím uhnat Sedmej to. seš. Myšlenin se musí zvednout, jinak jde na mě, že jo? Jo! To jo, no, toho musím uchvátit, aby tě... Rosiku, pust to na prodloužení. Nepůjde. Tomáš si dal vlastňáka. Dobře ty... Já, Kladno. Paj Chomutov. Dragoňáku nadává. Jo, to je Že jsi mu vzal možný. tým. Tak on byl volnej. To neaktivitu, no On byl volnej, on To mě mě napsal psal. taky, že jasně psal Mirasovi, že ho chce, ale prostě byl volnej, když byl volnej, tak jsem si ho vzal. Já nic neříkám, že mě to psal. Já nevím, že vůbec řešíte takový kryp. Jeden na jednoho. Zákrok Franěk. Já jsem tady byl na hamači skoro furt a nepotkal jsem ho tady. Drago tady taky dlouho Ty vole, aspoň jeden gól, kurva.
Tak ale aby to bylo 2-2. Začátek zase- třetí třetiny a stav je 4-4. Vyhraje Tomáš. Ale počkej. Gago.